Tak lidi, jdem se připojovat na server Zero Buldy ve Fortniteu. A tak, jsme ve hře. Počkáme 40 sekund. A dávejte lajky pro další videa. A rozhodně komentáře a odběry. Fakt dík za všechno, co mě dáte. Tak, už letíme. Pusu. Skáčem. Já vždycky skáču tamhle do té pouště. Někam. A doufám, že nás nikdo nezabije. Tady si vezmeme rovnou zbraň někde. Jo, a kdybyste se ptali, hraju to na Xboxovém ovladači, na televizi. Tak, mám zbraň. Doufám, že mě hned nikdo nezabije. Nejsem zas tak dobrý ve Fortniteu. Tak, berem auto. Můžeme jet. Skáčem dolů. Trošku se nám auto rozbíjí. To vůbec nevadí. Tak. Doufám, že tady bude nějaký týpek, aby jsme ho mohli zabít. Tak. Nikdo tady asi nebude. Ještě to tady trochu prohlídnem. Asi nikdo tady není. Už půjdem po svých. Radši vyzvekneme se také nahoru. Tak, jsme tady. Tamhle auto. Jdu do auta a někam jet. Jedem tamhle. Tady doufám, že už někdo bude. Tamhle NPCčko. Toho radši nebudem zabíjet. Tak, NPCčko nám dává medkit. Nechce s náma být asi. Kopíme od něj nějaký věcičky. Tak, koupili jsme něco. Tady máme i zbraň, tak ji berem rovnou. To je nějaká snipa. Tak, tamhle vidím týpka. On zdrhá.
Musíme jít za ním. Co to tam je? Jdeme za týpkem. Tamhle je. Taky týpek. Tamhle je, musíme ho zabít. Někdo po nás střílí. Nesmíme umřít. Tak. Je mrtvej. Bereme nějaký náboj určitě. Tady se bereme něco. Tak, tady to je taky snipa. Berem tuhle. Tohle je taky dobrá zběra. Našli jsme rarku, tak berem místo medkit. Zase tak nepotřebuje. Berem tuhle zbraň. Jdem tamhle do toho velkého hradu a jdem někoho najít. Vezmu si radši snipu. Nikoho tam nevidím. Tak, můžeme jít. Už je jenom 57 lidí. Jednoho jsme zabili.